Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa, u druhé části Assassin's Creed Origins. Musím se teda přiznat, že se stala taková trošičku chybka, když jsem natáčel druhou část poprvé, teď už je to teda podruhý, tak poprvé se mi trošku neuložil celý záznam z Elgata, takže se za to omlouvám a teď jsem teda asi o jednu nebo o dvě vedlejší mise dál. Takže co se tady teda událo za tu dobu, co jste neviděli? Porazil jsem tady jeden tábor, trošku jsem se vylepšil, už jsem na levelu 4. Mám nějaký lepší luk, vylepšenou stabilizační rukavici, jiný štít, jiný meč. Za stolik se toho jako neudálo, ale hrozně mě to štve. Ale nedá se svítit, život dál a jediný co, tak neuvidíte 30 minut z minulého hraní. Takže se do toho pustíme a uděláme něco dalšího. Tady někdo rozčiluje. Asi mě poznali, že jsem zachránil jednoho farmáře. Tenhle teda po mně jde jak pouzeným. A mám tě. Tady tu celou jednu oblast, teda tam jsem našel tři poklady. V každém byla nějaká zbraň nebo nějaký vybavení. Myslím, že máme nějaký jiný štít. Jo. Máme bronzový štít. Odolnost vůči útokům z dálky. To se vždycky hodí. Tak se podíváme někam dál. Co tady máme? Tady uděláme vedlejší úkol léčitelku. Tak. Konečně máme koně a ne velblouda. Myslel, že technika je to špatný, nebyl jsem na to připravený, bohužel. Teď už se to snad nestane, budu dělat všechno pro to, aby se to nestalo. Protože je to škoda, když vás okradu o jeden celý díl. Tady mám nějaký otazníček, nějakou neprozkoumanou oblast, takže se na to mrknem, když jsme tady zrovna. Lysandrovy veštické obětiny. Vyber poklad. Tři poklady. Dobře. Tak zavoláme dron, aby nám je našel. A jsou pod vodou, to víme. Jsou pod vodou. Že by tady ten nebyl. A jo, ten taky bude pod vodou. Tak jo, tak se do toho dáme. Ponaříme se, jo, dobře. Když to bylo? Oni jdou označit, což je fajn, no nejdou, jo, oni jsou vidět. Nechci se utopit úplně. Šup, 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 šup. Ale pěkný štít. Ještě musíme se nadechnout. A populujeme si pro další. Ten byl někde tamhle trochu dál.
Díky za taxi. Teď se nám neukáže. Tady máme další. Luk. Skvělá práce. Naučit se manipulovat s bajekem pod vodou. Není úplně jednoduchý, ale... Ale my to zvládneme. No pak byl ten třetí. No tak se nadechneme radši. Ten je deskovaný. Škoda, že jsem si toho nevšiml, že tady jsme tady byli poprvé. Těžká čepel. A je to. Pod vodou je tady spousta pokladů, koukám. Ještě, že máš dlouhou ruku. Chlape. To prostředí je fakt super pod tou vodou. Fakt super. Doufám, že nás tady nezakousne nějaký krokouš. Tak jo. Tady máme tu vedlejší. A koule je čitelku. Rabia. O, tvoje srdce plesá. Mé taky. Soldiers are brutes. Almost every villager has cuts, bruises, broken bones. Jsou to surovci, ale my jsme na ně taky surovci. Friends bring in medicine from Yami, but now the soldiers stop everyone entering the village and steal their goods. So we try to bring medicine on a boat instead. And the soldiers stopped that also. They sank the last shipment. The medicine jars are scattered across the bottom of the lake. I will get them for you. Už jsme se dlouho nepotápěli, takže to se bude hodit. Jo, jo. Senu nám pomůže. A co nějakou loď? Měkká kůže. Že se vždycky hodí. Tady si půjčíme loď. Doufám, že nebude nikomu chybět. Tak je sobota, snad to nebude tak hrozný s tím pracovním nasazením. Zrychlím. Jo, panečku. Chytil svítr, bajeku, je to dobrý. Počkej, zase bych to nepřepísk. Cíl byl nalezen.
Tyjo, byl nalezen. A další, tři cíle máme. Tak se zrovna potop. Vy si to vezmeme jedním verzem. A zrovna tady i něco vyděláme. Krásný. Někdo tady máme loď? Rabiach čeká na nádoby. Ale nech mě, já mám svoji loď, prosím tě. Nebudu tě obtěžovat. Běž lovit, co se ti zlíbí. Tak. Doufám, že to umí dobře parkovat na pláži. Tak moc dobře to neumí parkovat na pláži. Nevadí. Bloude. Pojď sem. A jedem. Jo. No, panečku. Nedostupné. Tady to vypadá, že tady jsou opuštění nemocní lidi. Tak jsme jim něco přinesli. Every few weeks, soldiers come to take our medicine and food stocks. Always the same soldiers. They call it a tribute. A tax for the Pharaoh's royal army. We barely have what's not... Furt ty stejný hovátka. No nic, dáme jim za vyučenou. Don't worry, Rabia. I will make certain they don't bother you anymore. Be careful, Bayek. Jako vždy. Dvakrát umřem třeba. Ale zvládneme to. A jak jako stop? Mě nebude říkat, co mám dělat. Najdi poblíž ukrytý papyrus. Jo, to byl dobrý kill. Co povedlo? A je. Tak toho jsem fakt neviděl. Já bych chtěl ten lepší lovecký luk. No, tak ty jsi mě škrábnul, dobře. Ještě nějaký pán na holení. Myslel jsem si to. Jak se ti líbí dole na schodech?
musíme dobít šípy. Vezmeme papyrus. Co nám řekne papyrus? V sívě mě najdeš na dně té jediné mísy, kam se vejde Bůh. Takže to bude nějaký pokládek. Hádanku vyřešíme. Nebudu dělat, že ji neznám, jo? Tuhle první si snad ještě pamatuju. Vím, o co se jedná. Takže to bude rychlý. A je to. Vrátíme se k naší léčitelce. No určitě bychom měli čas si najít ten poklad. Jelikož vím, kde je, tak to nebude těžký. Jasný, že jsem uspěl. Není žádná jiná možnost. You know the excitement, I forgot about them myself. Mm-hmm. The Oasis of Siwa is lucky to have you. Dělá, že jsi na to zapomněla, ale přitom vůbec. Přesně si věděla. Promise me, you will not become consumed with your vengeance, Bayek. I think of nothing else. By the grace of Amun, one day I will be free of it. Jeď tam. Náhrdelník. Kotičí amulet. Takže. Abych ukázal, jak na to správně. Takže tady máme papyrusy. A každý papyrus vlastně nám řekne, kde je nějaký poklad skovaný. Dlouhé pití. V sívě mě najdeš na dně té jediné mísy, kam se vejde Bůh. Takže kam se vejde Bůh? Takže to bude něco opravdu velkýho. A je to mísa. Pamatuju si, že jsem to tenkrát hledal tady. Hledal jsem to tady. Ale je to tady. Je to tady ta velká mísa. Je to ta velká studena. A my se tam pojedeme podívat. Mrkneme se na to. Jelikož chceme 100%, takže musíme všechno udělat. Já jsem váš Bayek, přesně tak. Velká mísa, co? Jsem se opravdu i ten Bůh vejde. Takže my se tam podíváme. A je to tady. Papyrus byl vyřešen a máme dvojí meč úrovně 5. Dvojí meč úrovně 5. No jen aby jsme s tím uměli zacházet taky. Hack a sek. Regenerace adrenalinu. Ranivost kritickým zásahem. No a hned bychom to měli na někoho vyzkoušet. Vězni z chrámu. Osvobozených kněží. Jdeme osvobodit kněží. To teda dělá zvuk, holka. Vylezem to tady. No jo. Jak Tom Cruise Mission Impossible. V té části, kterou jsem natočil a neukázal vám,
Tak jsem tady párkrát umřel. Přiznám se bez mučení. Že doufám. Doufám, že teď to nebude tak hrozný. Tak, dva z pěti. A tady s těma se budeme muset prostě asi poprat. Zkusíme to obejít. Drone, máme tady někoho. Nechci, aby jsme byli spatřeni. To bylo poněkud zbytečné. Nějaký captain. Jo, jsem to já. A ještě jeden. Parádní práce, to se povedlo. A tohle si pískrem. Je, oni jsou dva. No, jsem nečekal. No, tak ty jsou rychlí, to se mi líbí. To se mi líbí. Mrknem, co nás tady čeká a co nás tady nemine. Brání. Jdem pro posledního pána na holení. Doufám, že se nám to podaří. Bez toho, aniž bychom umřeli. Jsi tady sám? Nejseš tady sám. Ajajajajaj, to jsem selek. Vyběžte pryč. A jseš můj. Dostanu vás odsud. No problém. Musím rychle, než najdou mrtvoly. Jakož jsem neposlušný a neuklízím je. Nevím, jestli tamhle ten na nás uvidí. Neuvidí. A je to. A je to. Úkol hotovej. Jo, já jsem Bajek, přesně tak. No, konečně se nám něco povedlo. Konečně. Výroba. Toulec si vyrobíme.
Nějaký štít jsme si tam vylovili. Ten se vždycky hodí a máme 4 dovednostní body, takže s tím taky něco provedem. Válečník, věštec, lovec. V orlým pohledu označ tiskem civilistu. Nepřítel či zvíře a uvidíš, kam právě jdou. Odemknout za 2. Šípy, které se ti zarazí do štítu, si můžeš vzít. Tohle budeme brzo potřebovat, si myslím, nějaký sem tam počkání. Touto petardou podpálí své protivníky. Jo, to si dáme. Ať prodáváme za víc. Zkušenosti za zabití nástrojem. Úder. Útok v režimu štítu. Čím způsobíš? Jo. Tohle potřebujeme. Modrážec, to jsem tam. Druhou kontaktní zbraň si dáme taky. No, panečku, super. Tak jo, kam se podíváme teďka? Tak, stejně nás nic nemine. Takže, bychom si mohli odemknout tuhle věž. Cestou se třeba na něco podíváme. Jinak bych v nějakých příštích třeba 2 dílech chtěl vymyslet nějakou soutěž o nějakou hru. Takže jen to ještě musím pořádně promyslet, aby to mělo hlavu a patu a aby to bylo pro všechny spravedlivý. Takže určitě budu informovat na mojí stránce facebookový. Odkaz určitě bude v popisku videa. A doufám, že šanci budou mít všichni. A o jakou hru to bude, to se taky dozvíte. Tak. Odemykáš rychlé cestování a vnímavost senu. Paráda. Nějaký otazník, 180 metrů, to je blízko. Jo jo, jak říkáš. Aha. Zakázaná oblast. Kapitána máme. Máme poklad. Tady je další poklad. Tam to ale není zakázaný, takže proto bychom mohli asi hupnout hned. Hele, ty bys ho měl nechat, kamaráde. Tady nikdo nebude vyhrožovat mým lidem. To se mi nelíbí. Dravčí luk? To by mohl být nějaký ten lovecký. A herharu? OK. Jak se měl naučit? Nechci teď plásnout nějakou blbost, ale určitě se v Egyptě mluví arabsky.
Těžko říct, když tak mě opravte. Lehký luk. A tam máme kapitána. Máš plno střeliva. Rád bych něco podcenil. Doufám, že mě neuvidíte. Ty lezeš nahoru? Tak jo, tak dík. Dík, že jsi přišel. Co tady vás je, kluci ušatý? Já zkusím ten luk jinej. To je taky lehkej. A je po kapitánovi. Máme to. Tam jde další pán na holení. Ještě, že máme rychlý reakce. A je to. Máme nějaký poklady ještě. Chcete se prát, kluci? Jste tři. A tam šel čtvrtý. Nevadí, aspoň se to naučíme. Ale já vlastně nemám štít, takže je budu muset všechny. A je to tady. Posily jsou na cestě. Nevím, jestli chci posily. Chci posily? Ale jo, taky se řežem. Když už, tak už. A tím bychom to dneska ukončili. Je na nich nějaký ohníček? To se mi úplně nelíbí. Ne.
ty se umíš vyjímat, chlape. Mám tě. Cannot escape. Já si myslím, že vám uteču. Aniž by si to přál. Dostaneme se z téhle krvelačné zóny. A pro dnešek bych tuhle sérii, teda sérii, co to plácám, ten díl ukončil. Takže pokud se vám dneška video líbilo, budu rád za zpětnou vazbu, budu rád určitě za odběr, aby se to trochu rozšířilo. A u dalšího videa se zase uslyšíme, tak se mějte hezky, hezký zbytek víkendu a čus!